Vítejte, dámy a pánové, vítejte u našeho nového videa. Ano, vánoční sezona začíná a to znamená 4 videa, která budou mít vánoční tematiku. Dneska si ukážu nějaký top vánoční recepty, který já fakt miluju, provází mě celým mým dětstvím. Doufám, že si třeba doma taky něco upečete. Takže první recept, na který se podíváme, moje slavný instagramový vývanc. Svoje jídla dávám hodně na Instagram, takže tady mě můžete sledovat, denisa.radova. Moje recepty budou spíš veganský, hold do nějakého pečení, samozřejmě musíte dát vajíčka. Když budu starší, určitě bych chtěla být vegetarián, ale jelikož chápu, že do určitého věku musíte přijímat všechny živiny ze všech potravin, tak jim nějaké maso a vajíčka, která budou dnes přidaná i do některých receptů. Náš první recept bude veganský. Co budete potřebovat, vám vždycky dám na obrazovku předtím, než začneme. Já třeba používám ovesnou mouku. Pokud nemáte doma ovesnou mouku, je to naprosto v pořádku, protože my si ji dneska budeme taky vyrábět doma. Všechno, co budete potřebovat, je mixer a ovesné vločky. Stačí jen mixovat, dokud nemáte jemný prášek. Tak a naše mouka je hotová. Samozřejmě můžete použít jakoukoliv jinou mouku. Mouku dáme do misky a přidáme k ní banán. Banán drdíme vidličkou, dokud se z ní nestane pyré. Dále přidáme kypřící prášek, aby těso trochu nakynulo. A jak už jsem říkala, můžete používat jakékoliv pyré podle chuti. Já jsem si třeba ještě přidala do svých vývanců rozmašírované maliny. Ty jsem připravila tak, že jsem maliny dala do mikrovlnné trouby. Dále přidáte mléko, vše podrobně promícháte a můžete dát na pánev. Vím, že když jde o lívance, tak by se měli překlápět takovou tou chňapkou. Čímu jsem se zvykla na to, je úplně normální překládat vidličkou a nožem. Jednu stranu těch wafflí byste měli nechat tak 3 minuty na teplotě 7. Stupní 7. Říká se tomu medium heat, je to 5 až 7 stupňů. Gramáže a množství ingrediencí si také můžete upravovat podle sebe. Mně toto množství vyšlo na 5 wafflí, středně velkých. Teď si můžete lívance ozdobit jak chcete. Já osobně vždycky přidávám ovoce, oříšky, skořici, arašídové máslo, jogurt a samozřejmě nemohla chybět tvář Rudolfa. Lívance jsou úžasně nadýchané a chutnají opravdu dobře. Mně osobně třeba ještě chutnají lívance z jablečného nebo dýňového pyré, do toho si třeba někdy ještě přidávám i kokos. Další vánoční jídlo, které mám opravdu ráda, jsou Santovy sušenky. Tento recept je opravdu snadný, budete potřebovat pouze 3 ingredience. Smícháte vajíčko s arašídovým máslem, kypřícím práškem a přidáte cukr. Vše smixujete dohromady a vytvoří se vám těsto, cookie dough. Těsto si vezmete a formujete z něj malé kuličky. Můžete se trochu zašpinit, arašídové máslo je samo o sobě hodně mastné. Dělejte pouze malé kuličky, těsto se pak při pečení zvětší. O recept jsem se podílela na TikTok. Můj účet je Denisa Radova. Sušenky pečete 10 minut na 150 stupňů a jsou hotové. Další recept, který si dnes ukážeme, je na sněhulky, a.k.a. kokosky. Nejdříve vyšleháte z vajíčka sníh. Přisypete kokos a cukr, opět šleháte a malé kuličky pak dáte péct do trouby na 10 minut na 150 stupňů. Poslední recept, který si dnes ukážeme, je moje snídaně. Tedy moje oblíbená vánoční snídaně. Na pánvi vyvařím jablka se skořicí. Poté přidám další ovoce podle chuti, ale hlavně banán, ze kterého je taková malá lodička na jogurt. Lodičku opět dozdobíte, čím chcete. Samozřejmě já jsem si dnes přidala své sušenky a kokosky. Snídaní si opět můžete dochutit třeba jako já sirupem. Takže, toto je konec dnešnímu videu. Já doufám, že se vám video líbilo, že si uděláte takovou měvinu, kterou většinou mívám já. Já se teď jdu spopat mojí snídaní. Mějte se hezky, užijte si první adventní neděli. Uvidíme se u dalšího vánočního speciálu. Ahoj! Let it snow.